Je radost vracet se do Zátoky. To je nádhera. Viktor si přiveze Faninku. Četla tu moji knížku a chtěla vidět, jestli je tady všechno tak, jak jsem popsal. A drak dorazí od soudu. No tak jak? Jdu se s váma, tak dá rozloučit noši. Koupil jsem ti překvapení. Doktor zaboduje s novým autem. To je odpřesný. A pátek schání studijní materiál. No nějaký porno. Nějaký co? Porno. Aby mohl zase bodovat. Tak už to mám. Přístav, premiérový díl v pátek večer na Primě.